Co chceš slyšet? Samý dobrý věci. Jsi krásná, jsi mladá. Máš celý život před sebou, tak si něco dělej. A dál? A dál? Dál musí sama. Marti, tak nám něco řekni, ne? Nebuď suchár. Teď už jsem to řekl. Jsi krásná, jsi Ale to mladá. nechcem slyšet. Ty nechceš, tak jsi hnusná, stará a už nikdy v životě nikoho nenajdeš. To jsem přesně chtěla slyšet, hele. No já si myslím. Jde mi kapesník. Tak to nemám. Tady máš šál. Do šály nesmrká. A vůbec Tak co, ne, jak se cítíš v tom roce 2011? Já jsem zatím úplně jako znovu zrozený. A v Úplně čem? jiný život. V čem pociťuješ ten nový život? Jako, je to všechno krásný, je to všechno fajn. Neznám nic Akorát jiného, nemám- než je to krásný, je to fajn. Akorát nemám kapesník, víš? Ty uměl si. Který ty mi nechceš dát. Ale já ho nemám. A bez tak máš ty vole, teče mi tady nudle ty vole. Hele, počkej, bude to zítra na iTunes. Za chvilku budu mít ty vole rampoch, ani nevíš. Nepřeháněj to. Tak si toč, viď? No tak musím se dát ten iTunes, viď? No já si myslím. On Právě. kouká úplně jinak, než mluví. On potřebuje ten papírový kapesník. Ty vole, neměla Remy kapesník. Jo, nemám. Krásný. Hele, tak nám ještě něco pověz. Tak nakonec, jak bys to završil ten rok 2011? Byl dobrý. Ale to už nebyl. No počkej, ten ještě nebyl. Ty tady pořád povídáš, že je hrozně Jakože dobrý. 2010 byl dobrý. Ale Mohl by to být lepší. 11 ještě nevím. Asi se Takže kopnul jsem do držel až prdele. Asi jo? Kopni ho. Já bych upadla. kvůli roku 2011. Jsem On je zdržel baleťák, hlasování, to je vidět. protože to ještě nevím. Ale tak určitě bude lepší než tenhle. To nevím. Ježiš, viděl jsem v tom mobilu. Nevadí, když budeš na Facebooku, viď? Ale to tam musíš dát. To tam dej, viď, já se pak označím. B. Mluví pro pánou bundu. Ty se spíš, já tě označím a ty se spíš odoznačíš. No právě. A co jsem říkal, ne? Ty jsi říkal, že se označí. Hele, tak Marti, tak nakonec, jak bys to završil? To cigáro aspoň. 2010. Šlo za to. Šlo za to, za co šlo? Ale Za 2011, Eskimáka. A co to šlo? ale 2011 bude daleko lepší. A v čem? Celkově, ne?